Bratr Vašek zmínil, že jsme prošli Kristovo božství, prošli jsme Kristovo lidství, písmo, Kristus a písmo, Kristus a církev. A toho dnešního večera tedy my se podíváme na téma Kristus a spasení. Já vás vezmu do jednoho jediného textu. Jestli máte Bible, tak je otevřete. A my za malou chvíli se podíváme do Janova evangelia, do třetí kapitoly. Janova evangelium, třetí kapitola. A když my přemýšlíme o spasení, tak si musíme uvědomit, že jsou pouze dvě skupiny lidí, které na této planetě jsou. A jsou to ti, kteří jsou znovu zrozeni, a jsou to ti, kteří jsou neznovu zrozeni. Ti, kteří z boží milosti jsou jeho přáteli, a ti, kteří jsou jeho nepřáteli. Jsou to ti, kteří jsou adoptováni do boží rodiny díky tu zástupnou oběť Pána Ježíše Krista, a jsou to ti, kteří jdou proti němu. A ti, kteří ho milují, a ti, kteří ho nenávidí. A ti, kteří si myslí, že kvůli svým skutkům se dostanou do nebe, že kvůli svým skutkům, kvůli svým dobrým skutkům si dokáží nějakým způsobem udobřit Boha. A ti, kteří se z boží milosti spoléhají pouze a jedině na to, co Pán Ježíš Kristus vykonal svým spravedlivým životem, svou zástupnou obětí, svým vzkříšením a svým na nebe vzetím. Jinak řečeno, jsou to ti, kteří patří a slouží Bohu, a ti, kteří jsou pod nadvládou satana, ti, kteří jsou pod nadvládou hříchu, ti, kteří jsou součástí Božího království, a ti, kteří jsou za hradbami, za hranicemi Božího království. A ta moje otázka pro každého jednoho z vás toho dnešního večera, a chci, abyste ji nebrali jako řečnickou otázku, ale jako velmi konkrétní otázku, na které straně jste vy. Jste za hradbami, anebo jste součástí Božího království? Jste přátelé, nebo jste nepřátelé? Tak ten problém, který každý z nás máme, ten problém, s který se každý jeden člověk rodí, je, že jsme se narodili v tom špatném království. Každý jeden z vás, jak zde sedíte, každý jeden člověk, který je na této planetě Zemi, má stejný problém. Narodil se z těla, narodil se za hradbami Božího království, je automaticky Božím nepřítelem, je automaticky tím, který utíká od Pána Boha, je automaticky tím, který je hříšný. Nikdo se nenarodil jako nepopsaný list papíru. Máme naprosto zkažené srdce. Písmo o nás mluví jako o těch, kteří jsou pod nadvládou hříchu, pod nadvládou satana, jako ti, kteří mají oči, ale nevidí, jako ti, kteří mají uši, ale neslyší, jako ti, kteří jsou duchovně mrtví. Každý jeden z vás, jak zde sedíte, jste se ve svém prvním zrození narodili mimo hranice Božího království, za hradbami Božího království. Možná si říkáte, proč je to důležité. Proč by mě dneska večer mělo zajímat, v jakém království jsem se narodil, jestli jsem v hradbách nebo za hradbami, jestli jsem přítelem nebo nepřítelem. Přátelé, ten důvod, proč je to důležité pro každého jednoho z vás, je, protože Bůh je vaším stvořitelem. Vy jste se tady nevzali náhodou ani nehodou, ale jste stvořeni Bohem, mocným trojediným Bohem, který vás stvořil, který vám dal život a všechno dobré, co ve svém životě máte. Tento Bůh stvořitel není pouze stvořitelem, ale je také zákonodárcem. Je to on, který určuje, jak se věci v tomhletom světě mají. Jsou to jeho fyzikální zákony, jsou to jeho matematické zákony, jsou to jeho gravitační zákony, jsou to jeho morální zákony. Jakékoliv zákony jsou na tomhle světě, on je ten, který je jejich původcem. A náš problém samozřejmě je, že my jsme tyto zákony porušili. My jsme se narodili jako boží nepřítele. Možná se zde sedíte a říkáte si, že na tom nejste tak špatně. Možná zde sedíte a říkáte si, já jsem nikoho nezabil, já jsem nikoho nezavraždil. Zamýšleli jste se někdy nad tím, co je hřích? Zamýšleli jste se někdy nad tím, co je to, co vás odděluje od tohoto svatého, svatého Boha? Že je to ještě něco víc, než jenom krádež nebo lež? Jeden kazatel to vyjádřil následujícím způsobem, on se ptá tu otázku, co je hřích? A odpovídá, boží sláva nectěna. Boží svatost nevelebena, boží velikost neobdivována, boží moc nechválena, boží pravda nehledána, boží moudrost nevážena, boží krása neceněna, boží dobrota nevychutnávána, boží věrnost nedůvěřována, boží přikázání neposlouchána, boží spravedlnost nerespektována, boží hněv neobáván, boží milost neopatrována, boží přítomnost nechtěná, boží osoba nemilována. To je hřích. Přátelé, každý jeden z vás jste se narodili jako boží nepřítel. Každý jeden z vás jste se narodili za hradbami. A tenhle ten důvod je, proč je to tak důležité. Protože jsme všichni ztraceni v našich hříších. Všichni jsme
pod tím spravedlivým Božím troudem, soudem. Bůh nejenom, že je zákonodárcem, Bůh je také spravedlivým soudcem a jednoho dne bude soudit každého jednoho člověka, ať už je živý nebo mrtvý. Já už jsem zmínil, proč to tak je. Je to kvůli tomu, že on je tím svatým, svatějším a nejsvatějším Bohem. On je svatě spravedlivým a on bude svatě trestat každého jednoho hříšníka. A to znamená, že vy i já, pokud se s námi něco nestane, pokud nás nikdo nezachrání a nevykoupí, tak máme jeden veliký problém a tím je věčnost v pekle. Věčnost v místě, které je reálné, v místě, které není pouhou myšlenkou v písmu, které není pouze nějakou ideou, kterou si vymyslela církev, ale místo, o kterém mluví Pán Ježíš Kristus jako o doslovném místu, kde každý člověk, který není znovu zrozen, který není zachráněn, který není vykoupen ze svých hříchů, tak tam bude na celou věčnost se na něj vylévat spravedlivý Boží hněv. A to je problém, ve kterém jsme se narodili, každý jeden z nás. To není něco, co jsme si vzali, když nám byly 3 roky, to není něco, co se na nás přivalilo na střední škole, tak už jsme se narodili. Každý jeden z nás za hranicemi Božího království. A ten problém, který každý jeden z nás máme, je, že do Božího království se nedostaneme sami za sebe. Do Božího království, přátelé, se nedostanete svými dobrými skutky, že byste je vyskládali jako schody a potom přesně přelezli ty hradby Božího království. Nedostanete se do něho žádným jiným způsobem, než skrze Pána Ježíše Krista. A to je přesně ten důvod, proč se každý jeden z nás, pokud již nejsme znovu zrozeni, potřebuje znova narodit. Protože Pán Ježíš Kristus je tou jedinou cestou, tou jedinou možností, jak můžete být usmířeni s Bohem, jak můžete být Božím království. A to je ten důvod, proč ten dnešní text, který je před námi v Janově evangelium ve 3. kapitole, je i toho dnešního večera. Pro vás, tady a teď, pro každého jednoho z vás velice konkrétně, nesmírně důležitý. My budeme číst Janové evangelia ze 3. kapitoly a budu číst od 1. verše, jestli máte Bible, tak sledujte spolu se mnou. Mezi farizeji byl člověk jménem Nikodem. Byl to přední muž mezi Židy. Ten přišel k Ježíšovi v noci a řekl mu, rabi, učiteli, víme, že jsi přišel od Boha jako učitel, neboť nikdo nemůže činit ta znamení, která činíš ty, není-li s ním Bůh. Ježíš mu odpověděl, ještě předtím, než se Nikodem na cokoliv zeptal, amen, amen, pravím tobě. Nenarodí-li se kdo znovu, nemůže spatřit Boží království. Nikodem mu řekl, jak se může člověk narodit, když je starý? Nemůže podruhé vstoupit do lůna své matky a narodit se? Ježíš mu odpověděl, amen, amen, pravím tobě. Nenarodí-li se kdo z vody a z ducha, nemůže vstoupit do Božího království. Co se narodilo z těla, je tělo, co se narodilo z ducha, je duch. A tak to, co zde vidíme v tomto textu, který je toho dnešního večera před námi, je ten největší zázrak, a který se může odehrát na téhle planetě. Pokud jste si mysleli, že největším zázrakem je, když Mojžíš prošel mořem a ten 2milionový izraelský lid provedl suchou nohou, a to není ten největší zázrak, který se stal. Největším zázrakem ani není, když izraelský národ obcházel několikrát kolem Jericha a na konci ty zdi Jericha spadly a město jim bylo vydáno. Největším zázrakem konec konců není ani to, že Pán Ježíš Kristus uzdravoval a že vzkřísil fyzicky mrtvé lidi zpátky k životu. Tím největším zázrakem není dokonce ani samotné stvoření toho vesmíru, který kolem sebe máme. Přátelé, ten největší zázrak, který tenhle ten vesmír zažil, je, když Bůh křísí duchovně mrtvého člověka k duchovnímu životu. A to je přesně to, o čem Pán Ježíš Kristus mluví v tomhletom textu s Nikodémem. A tak my se můžeme ptát spolu s Nikodémem, co je tímto znovuzrozením? Že my vidíme Nikodéma, Pán Ježíš mluví o znovuzrození a Nikodém říká, co to je? Co to je to znovuzrození? A toho dnešního večera já bych chtěl se zaměřit na 4 charakteristiky. Na 4 charakteristiky, které vidíme v tomhletom textu, které se týkají právě toho znovuzrození. Ta první z nich je, Nikodéme, znovuzrození je druhým zrozením. Znovuzrození je druhým zrozením, vy to tam určitě vidíte. Pán Ježíš říká, nenarodí-li se kdo znovu, nemůže spatřit Boží království, potřebujeme se znovu narodit. Proč? Protože to vaše první zrození
Vás automaticky dostalo za hradby Božího království. Jste Božími nepřáteli, jste vyvrhalem, jste rebelové, máte zatvrzelé srdce, sami za sebe se nedokážete zachránit. A to je, kam vás dostalo vaše první zrození. Pán Ježíš říká, co se narodilo z těla, je tělo. A každý jeden z nás, jak tu dnes sedíme, tak jsme se narodili z těla. Možná ne všichni, kteří zde jsme se narodili také z ducha. Možná ten jediný Nikodém, kterého mezi sebou máme, není v Janově 3. kapitole. Možná jsou tady někteří mezi námi, kteří jsou naprosto stejném místě, jako je tento Nikodém. A pán Ježíš mu říká, Nikodéme, znovu zrození je druhým zrozením. To je, proč se musíš znovu narodit. Potřebuješ něco lepšího, než to, že tvoje maminka tě přinesla po 9 měsících těhotenství na tenhle svět fyzicky. Ba, to tvé první zrození je prokletím, protože automaticky skrze něj dědíš hříšnou přirozenost. Automaticky skrze něj to jediné, co si zasloužíš, je Boží spravedlivý hněv, protože jsi se narodil v tom Adamově rodě. A všechno, co se rodí po Adamovi, zemře, protože je hříšné. A nejenom, že zemře fyzicky, ale zemře také duchovně. A tak to je ten první význam. Když Pán Ježíš říká, potřebuješ se znovu narodit, tak tam slyšíme to, potřebuješ se podruhé narodit. To je, proč Nikodém říká, mám vlíst zpátky do mámy, když to není možné. Ale tohleto slovo znovu má ještě druhý význam. Tohleto slovo znovu má význam z hůry. Pán Ježíš říká, Nikodém, když jsi se narodil poprvé, tak jsi se narodil pozemsky. A to druhé znovuzrození, které potřebuješ, je znovuzrození z hůry. Je to znovuzrození, které nepřichází z tebe, ale které ti potřebuje být dáno. Co je z těla, je tělo, co je z ducha, je duch. A ty potřebuješ být znovu po druhé narozen, znovuzrozen z hůry. Je to někdo, kdo musí tohleto znovuzrození vykonat ve tvém životě. Někdo, kdo je nad tebou. Není to z tebe. A tak přátelé, věnujte mi pozornost. Pokud zde dnešního večera sedíte jako ti, kteří se narodili pouze jednou, tak vás čekají dvě smrti. Pokud jste narozeni pouze fyzicky, zemřete dvakrát. Poprvé zemřete fyzicky a podruhé budete umírat celou věčnost odloučeni od Boží svaté tváře v místě, kterému se říká peklo. Protože jste nectili Boží svatost, protože jste nectili Boží osobu, protože jste nemilovali Boha, protože jste nahradili dary dárcem, protože jste se rozhodli usívat stvoření na místo stvořitele. A pokud jste dneska tady, jste zrozeni pouze jednou, tak vás čekají dvě smrti. Ta dobrá zpráva pro každého jednoho z vás, pokud jste znovu zrození, je, že pokud jste se narodili dvakrát, tak zemřete pouze jednou. A ta druhá smrt nad vámi nemá moc, protože ta první smrt, ta fyzická smrt, vás pouze převede do toho, na co se všichni těšíme, a to je přítomnost s naším milým a drahým a vznešeným spasitelem Pánem Ježíšem Kristem. Ale přátelé, pokud jste jako Nikodém, pokud jste se pouze jednou narodili, fyzicky narodili, potřebujete být znovu zrozeni. Potřebujete toto druhé zrození, protože jinak budete umírat dvakrát a ta druhá smrt je na věčnost. Kolikrát jsi se narodil? Nekolikrát se narodil tvůj táta, nekolikrát se narodil tvůj bratr, ale kolikrát jsi se narodil ty? Pouze jednou? Tak my vidíme, že znovu zrození je druhým zrozením, které přichází z hůry. A ta druhá věc, kterou vidíme v našem textu, je Nikodéme, znovu zrození je nezbytným zrozením. Viděli jste to tam, jak Pán Ježíš o tom mluvil? To druhé zrození, které je z hůry, je nezbytné. Amen, amen, říká Pán Ježíš Kristus, pravím tobě, Nikodéme. Nenarodili se kdo znovu, nemůže. A věnujte pozornost tomu slovu nemůže. Nemůže spatřit Boží království. A později v 5. verši, Nikodéme, pravím ti, amen, amen, pravím ti, nenarodili se kdo znovu, nemůže vstoupit do Božího království. Pokud nejsi znovu zrozen, potom je naprosto nemožné. To je to, co to slovo nemůže vyjadřuje. Pokud nejsi znovu zrozen, je pro tebe naprosto nemožné nejenom to, abys si vstoupil do Božího království, ale abys si ho sám za sebe vůbec viděl. Proč? Protože jsi duchovně slepý, to je to, co říká Boží slovo. Protože Satan drží klapky na tvých očích. Protože máš srdce, které je kamenné. Nejsi schopen ve své tělesnosti rozpoznávat duchovní pravdy. Tohleto druhé zrození je nezbytným, protože bez něj budeš trávit věčnost v odloučení od Boha.
Hřích nás natolik zkazil, že nejsme schopni ani vidět sami za sebe. Natož toužit, natož milovat, natož dychtit po Božím království. To jsou slova Pána Ježíše Krista. Nikdo nehledá Boha. Nikdo nechodí po tomhle světě, že by se chtěl seznámit se spravedlivým Bohem trojediným, tak, jak ho popisuje Boží slovo. Není ani jeden, jak říká kniha Římanům. Není nikdo, kdo by hledal, není nikdo, kdo by následoval. Všichni utíkají, všichni se zvrhli, všichni odcházejí, všichni potlačují pravdu. To druhé znovuzrození, to druhé zrození je nezbytné, protože bez něho zahyneš v odloučení od Boží tváře. A proto je nezbytným. Bez něj neuvidíš a bez něj ani nevstoupíš do Božího království. Bez něj nejsi zachráněn, bez něj nejsi adoptován do Boží rodiny. Bez něj nemáš víru, bez něj nemáš dar pokání, bez něj nemáš naprosto nic, co potřebuješ. A právě to, co potřebuješ daleko více než to tvé fyzické zrození, je to druhé. To je to nezbytné. Otázkou je, jestli jsi znovu zrozen. A Pán Ježíš pokračuje dál. My vidíme i tu třetí charakteristiku. My bychom se mohli zeptat spolu s Nikodémem, pokud je to tak důležité, Ježíši, pokud se opravdu potřebuji znovu narodit, pokud potřebuji toto znovu zrození z hůry, pokud je to znovu zrození nezbytné, jak si člověk toto znovu zrození může zasloužit? Nechtěli byste toto znovu zrození? Jak si ho můžeme zasloužit? Jak si ho můžeme vyrobit? Co pro to máme udělat, Ježíši? Jsme připraveni, jdeme na to. A to třetí, co vidíme v našem textu, Nikodéme, znovu zrození je nezaslouženým zrozením. Znovu zrození je nezaslouženým zrozením. Kdo byl Nikodém? Tomu, abychom pochopili, proč je to nezaslouženým. Kdo byl Nikodém, přátelé? Co víte o Nikodémovi? Nikodém byl ten nejlepší z nejlepších. Pokud bychom z Nikodéma na malou chvilku udělali křesťana, tak Nikodém byl tím nejlepším z nejlepších křesťanů. On byl tím VIP, on byl ten, kterému se všichni na ulici klaněli a představovali si, tohle to je ten nejlepší, nejkrásnější křesťan. On byl jeden ze zhruba 2000 farizeů. On věřil písmu, znal písmo, věřil v zázraky, věřil v anděli, věřil dokonce v návrat Mesiáše, nebo v příchod Mesiáše. A Nikodém znal Bibli i pospátku, zapamatovával si verše a dokázal sypat veršíky starozákonní z rukávu daleko rychleji než kdokoliv jeden z nás. Nejenom, že Nikodém byl jedním ze 2000 farizeů, Nikodém byl dokonce součástí něčeho, co my bychom nazvali vrchním soudem v Izraeli. Jedním z té židovské velerady, jedním z těch 70 nejdůležitějších náboženských lidí, kteří v Izraeli byli. Když Nikodém šel po ulici, všichni se zastavovali, všichni vyklízeli cestu, protože zde přicházel Nikodém, zde přicházel jeden z těch 70. Pokud je v Izraeli někdo zachráněn, pokud v Izraeli někdo zná Boha, tak je to Nikodém a jeho 69 kamarádů. Protože byl jeden ze 70. Doufám, že správně počítám. To je, kdo je Nikodém, člen židovské rady, ale ani zde to nekončí, přátelé. Nikodém nejenom, že byl jeden ze 2000 farizeů, nejenom, že Nikodém byl v těch 2000 jedním z těch 70, ale my čteme, že Nikodém byl tím učitelem Izraele. Izrael měl mnoho učitelů, ale Nikodém byl tím nejvyšším učitelem Izraele. Učitelem, který učil ostatní učitele, za ním ani studenti nechodili. On vyučoval učitele studentů, ten nejvyšší z nejvyšších. Nikodém chodil do synagogy ještě 9 měsíců před jeho narozením. To je, jak Nikodém byl poctivý ve své docházce, to je, jak byl Nikodém poctivý v dodržování zákona. Nikodém byl náboženskou elitou. Ale přátelé, to, co Pán Ježíš nám ukazuje v tom dnešním textu a to, co my vidíme na průřez celým písmem, je, že toto druhé zrození, stejně tak jako to vaše první, je nezaslouženým. Nikdo se o něj nemůžeme zapříčinit. Nikodém byl ze správné rodiny, ze správného národa, měl správné postavení, znal písmo nazpaměť, chodil do synagogy, dodržoval zákon, učitel učitelů, morálně čistý, lidé k němu vzlíželi. A pokud si někdo zasloužil být v nebi, pokud si někdo zasloužil být s Bohem, tak to musel být Nikodém. Ale jaká je odpověď Pána Ježíše Krista? Co mu říká v Janovi ve 3. kapitole? Nikodéme, já jsem tak strašně rád, že můžu přivítat v nebi někoho, jako jsi ty. Bez tebe by nebe nebylo dokonalé, Nikodéme. Já jsem přišel na tenhle svět, abych tě prosil, aby si do něj vstoupil, protože nebe bude čistější, než bylo doposud, dokud ty tam nebudeš. To je to, co mu Pán Ježíš říká? Nikodéme, já jsem unesen, jak znáš písmo, já jsem unesen, že chodíš do synagogy, já jsem unesen z toho, v jaké rodině jsi. Co mu říká Pán Ježíš? Pán Ježíš ví, kdo je Nikodém.
Pán Ježíš odpovídá Nikodémovi na jeho otázku, ještě než se na ní Nikodém zeptá. Co říká Pán Ježíš Nikodéme? Pokud se znovu nenarodíš, pokud nebudeš znovu zrozen z hůry, nemůžeš vidět, natož vstoupit do Božího království. Je úplně jedno, co máš, je úplně jedno, kým jsi, je úplně jedno, co jsi sám ze sebe dělal. Potřebuješ se znovu narodit. A tohleto druhé znovuzrození je nezaslouženým zrozením. Moje otázka pro vás, přátelé. Je možné, že i ty jsi takovýmhle Nikodémem? Je možné, že dnešního večera mezi sebou máme víc Nikodémů, než jenom toho, kterém čteme. Je možné, že jsi se narodil pouze jednou. Je možné, že jsi ze správné rodiny, je možné, že jsi členem sboru, je možné, že jsi pokřtěn, je možné, že chodíš v neděli do shromáždění, je možné dokonce, že máš písmo a čteš ho. Ale to jediné, co ti chybí, ta jediná malá věc, která ti chybí, je, že nejsi znovu zrozen. Zajisté je možné, že mezi tolika mladými lidmi může být někdo, kdo je na tom úplně stejně jako Nikodém. Pán Ježíš říká, že znovuzrození je nezaslouženým zrozením. Nenarodili se kdo znovu. Nemůže sám ze sebe vidět Boží království, natož do něj vstoupit. A ta moje otázka pro ten dnešní večer je jenom jedna. Jsi znovuzrozen. Jsi znovuzrozen. A Nikodém mu odpověděl, jak se to může stát, když to není z mých skutků, když si to nemohu zasloužit, jak se to může stát? Jak můžu být znovu zrozen? Ježíš mu odpověděl, ty jsi učitel Izraele a toto nevíš? A to je to, co vidíme jako čtvrtou charakteristiku tohoto nádherného znovuzrození, které je nezbytné, které je nezasloužené, které je z hůry. Pán Ježíš říká, Nikodéme, znovuzrození je svrchovaným zrozením. Nejenom, že je nezbytným, nejenom, že je nezaslouženým, ale je svrchovaným. A to je, kde je ta naše naděje, to je to, kde je ta naše radost. Jak je možné, a přemýšlejte o tom, a domýšlejte to, jak je možné, že jeden den jste lidé, kteří nenávidí Boha. Jak je možné, že jeden den vás Bůh všechno, co je v písmu, nezajímá přinejmenším. Jak je možné, že jeden den někdo utíká od Hospodina, popírá jeho pravdu a druhý den je na kolenou a vyznává své hříchy. Je to kvůli tomu, že měl větší IQ? Je to kvůli tomu, že jste byli z lepší rodiny? Je to kvůli tomu, že jste četli víckrát Bibli? Je to kvůli tomu, že ve vás je něco dobrého? Jak je to možné? Když víme z písma, že jsme neschopní, že jsme naprosto zkažení. A v té své naprosté zkaženosti víme, že sami ze sebe nemůžeme vidět Boží království, když to je to, co Pán Ježíš řekl Nikodémovi. Jak je to možné? V jeden moment někdo miloval hřích a v druhý moment je na kolenou a v slzách a nenávidí hřích a činí z něj pokání a miluje Hospodina, kterého do té doby nenáviděl? Není to to, co jsme někteří z nás prožili. Že jsme nenáviděli Boha, ale Bůh nás pracoval Duchem Svatým a usvědčil nás našich hříchů. Jak je to možné? Protože znovuzrození je svrchovaným zrozením. Znovuzrození závisí pouze na Hospodinu, ne na tom, co je v nás. Jak jsme Bohu vděční, jak se radujeme. To je to, co čteme v 7. verši. Pán Ježíš říká, nediv se, že jsem ti řekl, musíte se narodit znovu. A věnujte pozornost tomu, co je napsáno v 8. verši, protože to je jedinečné. Pán Ježíš dává příklad, jak je to s tím znovuzrozením, které si Nikodéme nemůžeš zasloužit. Vítr vane kam chce a slyšíš jeho zvuk, ale nevíš, odkud přichází a kam jde, tak je to s každým, kdo se narodil z ducha. Duch svatý pracuje autonomně. Duch svatý vane jako vítr, kam se mu zlíbí. Není nikdo z nás, kdo by ho kontroloval. Není nikdo z nás, kdo by přispěl k tomu, kam duch svatý vane. Tam, kde my jsme byli neschopni, tam, kde my jsme byli naprosto zkaženi, tam, kde my jsme byli mrtví v našich hříších, Bůh svrchovaně vstoupil do našeho života a zachránil nás a vykoupil nás a o tom je to druhé zrození z hůry. Vítr vane kam chce a stejně je to s každým, kdo se narodil z ducha. Duch svatý
je ten, který pracuje v nás. A kdybyste se vrátili do první kapitoly Janova evangelia, jestli chcete listovat, nalistujte si, jestli ne, udělejte si poznámku a vraťte se k tomu večer. Ale v první kapitole Janova evangelia je to vyjádřeno následovně. Ve 12. verši. Těm však, kteří ho přijali, dal pravomoc stát se Božími dětmi, těm, kteří věří v jeho jméno. A to, co zde máme napsáno, je, že těm, kteří ho přijali, těm, kteří v něj uvěřili, tak Bůh dal pravomoc stát se jeho dětmi. Bůh zachránil ty, kteří v něho věřili. Ale moje otázka pro vás je, jak je to možné? Jak je možné, že v tenhle 12. verši čteme, že ho někdo přijal? Když jsme mrtví v našich hříších, když jsme slepí, když jsme hluší, když jsme tělesní, když Bible říká, že potřebujeme být duchovně vzkříšeni, jak je možné, že ve 12. verši ho někdo přijal? Jak je možné, že věří v jeho jméno, když kvůli hříchu nemohou ani vidět Boží království, natož v něj věřit, natož v něj vstoupit, jak mohou věřit v něco, co kvůli své zkaženosti ani nevidí? Jste vděční Pánu Bohu za to, že po 12. verši přichází ještě jeden 13., ve kterém je odpověď? Že se nad tím nebudeme muset zamýšlet dlouho? Ve 13. verši my nacházíme tu spanilou odpověď. Těm však, kteří ho přijali, dal pravomoc stát se Božími dětmi, těm, kteří věří v jeho jméno, ti se nenarodili. Ti, kteří v něj věří, ti, kteří ho přijali, ti to se nenarodili z krve, ani z vůle těla, ani z vůle muže, nýbrž z Boha. A to, co zde máme zaznamenáno, je třikrát, jak se to nestalo, a jednou, jak se to stalo. Nebylo to z krve. To je to, co je Nikodém, že? Nebylo to z krve, je jedno, kdo byli tvoji rodiče, je jedno, jestli jsi z věřící rodiny, je jedno, v jakém jsi klanu, je jedno, jakou máš historii, kdo byl babička, kdo byl dědeček, je jedno, co se v tvé rodině stalo, je jedno, jakou máš pokrevní linii. To není, jak se znovu zrodili. A není to za druhé ani z vůle těla. Co znamená vůle těla? To znamená to, že si ho nemůžeš zasloužit, že si ho nemůžeš odpracovat. Není nic, co sám ze sebe můžeš udělat ze své vůle těla, aby jsi ho vydělal, aby jsi ho zasloužil. A za třetí, my čteme, i když se to mnohým nebude líbit, že to není ani z vůle muže. Víte, co znamená z vůle muže? To znamená, že na tomhle světě není nikdo, kdo se svou svobodnou vůlí rozhodl pro Pána Ježíše Krista. To je, co znamená, že to není z vůle muže. Proč? Protože znovuzrození je svrchované. To, že znovuzrození je o Bohu, který zachraňuje mrtvé hříšníky. Ne polomrtvé hříšníky, ne ty, kteří jsou jednou nohou v robě a druhou nohou si ještě můžou udělat krok k Bohu, ale mrtvé, skažené, hluché, slepé, ti, kteří potřebují být vzkříšeni. A to je to, co nám říká Janovo evangelium. Ten jediný možný způsob není kým jsi, není kým jsi udělal, a není to na základě tvé vůle, protože tvá vůle je spoutaná. Tvá vůle je proti Bohu. Ty potřebuješ znovuzrození, které přijde z hůry. Ty potřebuješ Ducha Svatého, který tě změní, který ti dá nové srdce, který tě zachrání, který tě vykoupí, který způsobí to, že věci, které jsi nemiloval, budeš milovat a hříchy, které jsi miloval, budeš nenávidět. To je ten jediný možný způsob. Jak je to tedy možné? Ti se nenarodili z krve, ani z vůle těla, ani z vůle muže, nýbrž z Boha. To je, co máme napsáno v Božím slově. O Nikodéme, jak nádherné je toto znovuzrození. O Nikodéme, jak dobrý je Bůh, který přichází a který zachraňuje hříšníky, kteří ho nehledají, kteří po něm nepátrají, kteří zaměňují jeho pravdu za lež. Kteří namísto toho, aby uctívali svrchovaného trojediného Boha, si vytváří vlastní modly, kterým se klaní, které uctívají a za kterými se ženou. Je to pouze Hospodin, který zachraňuje, a pouze v něm je naděje s naší záchranou. A to je přesně to, co říká apoštol Pavel. Kdyby vám nestačilo to, co je napsáno v Janově evangelium, podívejte se do Římanům například 9. kapitole 16. verše a řekněte mi, jestli jsou to dvě odlišné věci. Řekněte mi, jestli to mluví o něčem jiném, nebo jestli písmo jednotně vydává svědectví o tom, v koho rukou je toto druhé zrození, které je z hůry, které přichází z vrchu, které není z nás. Nezáleží tedy na tom, kdo chce, ani na tom, kdo běží, ale na Bohu, který se smilovává. Na kom, že to záleží?
Přátelé, toto je pravděpodobně ta nejvíce pokořující doktrína v celém písmu. Toto je učení písma, které nejvíce drtí naši píchu, naše ego, naši touhu potom já sám. My jsme pyšnými lidmi. My chceme mít podíl na našem spasení. My nejsme schopni ani kamarádovi, který nám s něčím pomůže, mnohokrát říci děkuji, ale už přemýšlíme o tom, jak mu to odplatíme. My jsme tak strašně pyšnými, že když slyšíme, že není nic v nás, co můžeme udělat pro naše znovuzrození, tak se zlobíme a nadáváme a zavrhujeme. A to je to, co učí písmo. A tato doktrína je úžasnou doktrínou. Víte proč? Protože snižuje člověka a dává ho přesně na to místo, kde má být. A vyvyšuje trojjediného Boha a dává ho přesně na to místo, kde má být pouze on. Bůh říká ve svém slově, svou slávu nikomu nedám. Přátelé, stejně tak, jako jste neměli zásluhu na svém fyzickém zrození, nikdo z vás se nerozhodl v který čas, nikdo z vás se nerozhodl do které rodiny, nikdo z vás se nerozhodl, kdo budou vaši rodiče, nikdo z vás se neudělali žádné rozhodnutí týkající se toho vašeho prvního zrození, tak v té paralele Pána Ježíše Krista je i to druhé znovuzrození z hůry a nikdo z nás pro něj nic neudělal. A my jsme za to Pánu Bohu vděční. Víte proč? Protože kdyby záviselo na vás, tak by nebe bylo prázdné. Kdyby záviselo 90% na Kristu a 1% na vás, tak by nebe bylo prázdné a ten jediný, kdo by tam byl, by byl trojediný Bůh. A všichni ostatní, včetně mě, bychom byli na celou věčnost v tom místě zvaném pekle, kde by se na nás vyléval Boží spravedlivý soud. O, jak jsme vděční za to, že spasení není z nás. Jak jsme vděční za to, že Bůh zachraňuje ve své lásce a ve své milosti hříšníky, jako jsme my, kteří jsou neschopni se sami zachránit. A tak přátelé, já se opět ptám tu otázku. Jak jsi na tom toho dnešního večera? Přátelé, pokud vás vaše víra nezměnila, tak vás pravděpodobně ani nezachránila. Pokud Pán Ježíš Kristus radikálně nezměnil tvůj život, tak potom ten Ježíš, kterého máš, je jiný než ten, o kterém mluví písmo. Protože kdekoliv Pán Ježíš Kristus přichází, kdekoliv Pán Ježíš Kristus bere kamenné srdce a nahrazuje ho tím masitým, kdekoliv Pán Ježíš Kristus skrze Ducha Svatého přináší to druhé zrození, znovuzrození z hůry, tak je radikální změna. Pokud máš nějakou víru, která tě nezměnila, je dost možné, že je to víra, která není spásnou vírou, protože děti Boží, ovce Pána Ježíše Krista, slyší jeho hlas a následují ho. A tam, kam jde on, tak oni jdou za ním. Možná jsi ze správné rodiny, možná jsi ze správného sboru, možná jsi pokřtěn, možná máš všechny atributy a jsi naprosto stejný jako Nikodém, ale to jediné, co nemáš, je, že nejsi znovu zrozen. Přátelé, je možné, že je tady mezi námi nějaký Nikodém. A pokud zde takový Nikodém sedí, Nikodéme, potřebuješ být znovu zrozen. Toho dnešního večera, ne zítra, ne pozítří, ne za rok, ne za týden, ne až budeš umírat. Nikodéme, potřebuješ být znovu zrozen, protože pokud nebudeš znovu zrozen, pokud se znovu nenarodíš, tak nejenom, že neuzříš, ale ani nevstoupíš do Božího království. A Boží království je tím nejlepším. Ne kvůli tomu, že jsou tam silnice ze zlata, ne kvůli tomu, že tam lev leží vedle baránka. Boží království je tím nejlepším kvůli tomu, který je tím ústředním, tou ústřední postavou toho Božího království. A to je Bůh sám naším dědictvím. Není nebe v první řadě naším dědictvím, je samotný Bůh. My se těšíme na to, že budeme se radovat spolu s Kristem, že budeme u nohou Krista, který nás vykoupil z našich hříchů. Ale přátelé, pokud nejste znovu zrozeni, tak jste za hradbami. A jediný možný způsob, jak být v tom jeho království, je skrze Pána Ježíše Krista, je skrze to, že budete činit pokání ze svých hříchů. Pokud Bůh pracuje ve vašem životě toho dnešního večera a usvědčuje vás z vašeho hříchu a ukazuje vám na to, že nejste znovu zrozeni, že to jediné, co máte, je to první fyzické zrození,
Přátelé, já vás vybízím, já vás prosím, čiňte pokání, odvraťte se od svých hříchů, vložte svoji naději a důvěru v Pána Ježíše Krista, jakožto jediného spasitele. Ne Pána Ježíše Krista a vaše dobré skutky, ne Pána Ježíše Krista a vaši modlitbu, ne Pána Ježíše Krista a všechny svaté, ne Pána Ježíše Krista a Maria, ne Pána Ježíše Krista a kdo ví koho, ale pouze a jedině Pána Ježíše Krista, jeho spravedlivý život, jeho zástupnou oběť na Golgatském kříži, jeho vzkříšení, jeho na nebe vzetí, je pouze jeden smírce mezi Bohem a člověkem, a to je Ježíš Kristus. On je ten dokonalý beránek Boží, on je ten beránek Boží, který snímá hřích světa. A přátelé, pokud jste se pouze jednou zrodili, potřebujete toho dnešního večera z Boží milosti být znovu zrozeni. Jestli vám Pán Bůh ukazuje na to, že jste hříšníky, odvraťte se od svého hříchu. Proste Boha, aby vám ukázal, že Ježíš Kristus je tím jediným zachráncem, protože pokud dnešního dne zemřete, pokud dnešního večera se Pán Ježíš Kristus vrátí, tak ta jediná naděje, kterou máte, je spravedlivá věčnost v místě, kterému se říká. Přátelé, i toho dnešního večera jsou dveře do ráje otevřeny. I toho dnešního večera trvá milost. I toho dnešního večera Pán Ježíš Kristus volá a Bůh volá k tomu, abyste se odvrátili od svého hříchu. On to nenabízí, on to přikazuje. Každý jeden člověk žijící na téhle planetě se na něj vztahuje ten příkaz Boží, kdy má činit pokání, kdy se má odvrátit k Pánu Ježíši Kristu. A tak přátelé, co vám prospěje, když budete pokračovat ve svých hříších? Co vám prospěje, když nadále budete potlačovat pravdu? Co vám prospěje, když se dál budete rochnit a plácat v tom blátě tohoto světa? Co vám prospěje, když nadále budete říkat ne Hospodinu, který vás stvořil? Co vám prospěje, když nadále budete uprostřed smilstva, když nadále se budete vrhat do hříchu, o kterém Boží slovo říká, že je radostným a je úžasným a je skvostným, ale pouze na velice krátkou dobu? Přátelé, nebylo by dobré, kdybyste byli dnes znovu zrozeni. Nebylo by nádherné, pokud je tady dnes, mezi námi dnes nějaký Nikodem, který má všechno, krom toho, že je znovu zrozen, kdyby Bůh pracoval v jeho srdci. A přátelé, je možné, že vy jste tím Nikodémem. Všimněte si, že já jsem se vás nikdy nezeptal na to, jestli jste byli pokřtěni. Já jsem se vás nikdy nezeptal na to, jestli jste členami nějakého sboru. Já jsem se vás nikdy nezeptal na to, z jaké jste rodiny a nikdy, nikdy, nikdy jsem se vás nezeptal na to, jestli jste se modlili nějakou modlitbu. Protože Pán Ježíš neřekl, Nikodéme, klekni si a opakuj po mně. Pán Ježíš řekl, Nikodéme, potřebuješ se znovu zrodit. A tohleto znovu zrození není z tebe, není z tvé vůle, není z tvého těla, není ani z tvé rodiny, je to svrchované znovu zrození. Není z nikoho nás. Přátelé, nezakládejte své znovuzrození na tom, z jaké jste rozrodiny. Nezakládejte své znovuzrození na tom, jestli jste se někdy něco modlili nebo jste někdy něco opakovali. Pokud vás vaše víra nezměnila, potom nemáte spásnou víru. Pokud Pán Ježíš Kristus radikálně nezměnil váš život, potom věříte v Ježíše Krista, který je diametrálně odlišný od toho, který je zaznamenán v Písmu svatém. O přátelé, jak jsem se modlil za to, aby Pán Bůh pracoval ve vašem srdci toho dnešního večera. Aby vás potěšil, pokud jste znovu zrozenými, a ukázal vám na nádheru toho, jak on pracuje v záchraně hříšníků, jak jsme se modlili s Slovosickými a s naším sborem a s ostatními, aby pokud zde bude toho dnešního večera nějaký Nikodém, aby Bůh pracoval v jeho srdci, aby ho znovu zrodil. A za to se chci modlit toho dnešního večera. Běžte ke Kristu. Utíkejte ke Kristu. Čiňte pokání. A vložte naději v Pána Ježíše Krista. Pokud Bůh toho dnešního večera vás usvědčuje a pokud Bůh toho dnešního večera vám ukazuje, že jediná naděje je v Kristu. Pane Bože, Otče náš, my jsme ti velice vděční za to, že zachraňuješ hříšníky. Hospodine, jak jsme vděční za to, že je úplně jedno, kterého hříchu jsme se dopustili. Není hřích, který by byl větší než ty. Je úplně jedno, kde jsme byli. Je úplně jedno, co jsme udělali. Pán Ježíš Kristus je mocným spasitelem. Bože, já tě prosím o to, aby ty jsi povzbudil ty, kteří jsou znovu zrození mezi námi. Aby ty jsi je potěšil, aby ty jsi jim ukázal na to, jak úžasným jsi Bohem.
aby jsi mu ukázal na tvoji spanilost a nádheru a majestát záchraně hříšníků. Já ti děkuju za to, že jsi mnohé zachránil. Děkuju ti za to, že v tomto městě a v tomto národě máš svoji církev. Máš své ovce, které slyší tvůj hlas a kteří tě následují. A Bože, prosím tě o to, jestli je zde někdo, kdo není znovu zrozen, kdo je jako Nikodém, aby ty toho dnešního večera jsi pracoval v jeho srdci. Bože, já vím, že ho nemůžu zachránit já. Vím, že není zde nikdo, kdo by ho mohl znovu zrodit, protože znovu zrození není z nás. Ty říkáš ve svém slově, že my jsme ti, kteří zasevají tvé evangelium, my jsme ti, kteří zalévají to semenko evangelia, ale jsi to ty, který dává vzrůst. A tak já se modlím, Hospodine, aby si dal vzrůst i toho dnešního večera. Děkujeme za to, že žijeme v čase milosti. Děkujeme za to, že ještě žijeme a dýcháme a slyšíme tu dobrou zvěst o tom, že Pán Ježíš Kristus zachraňuje. Děkujeme za tvoji trpělivost s námi. Amen.